Ahoj šestáci, podíváme se spolu na stupňování přídavných jmen. Přídavná jména, červený, jaký, se ptáme jako jaký, červený, zelený, velký, malý, hloupý, chytrý. Dělíme na krátká, dlouhá a nepravidelná. Krátká mají jenom jednu nebo dvě slabiky. Jednu slabiku například big a druhou dvouslabičné jsou easy. Já vám to takhle trošku ještě zvětším, ať se vám to lepší dělá ten zápis. Takže dvouslabičná jsou easy, ale ty dvouslabičné musí končit na y. Kdežto dlouhá přídavná jména mají dvě a více slabik, a když mají dvě a více slabik, tak je to clever, chytrý, ale to hlavně to nesmí končit na y. Ještě jsou více slabičná intelligent například, nebo beautiful, wonderful. Tak. A teď jsme si je rozdělili a potom jsou ještě nepravidelná a těch je strašně málo. Tady vám uvedu tři. Jsou to přídavná jména good, bad a far. Dobrý, špatný a vzdálený. Tak, jdeme na to, jak se stupňují ta krátká přídavná jména. Děláme to tak, že jim přidáme určité koncovky. Stupňujeme ve třech stupních, například v prvním stupni jaký, velký, ve druhém stupni větší a ve třetím stupni největší. No a přidáváme jim ty koncovky, které v prvním stupni není žádná, big, ve druhém stupni je bigger, koncovka er, a ve třetím the biggest. Je tam určitý člen a koncovka est. No a tady máme podobná pravidla, jako jsme u pravidelných sloves přidávali koncovku edčko. Takže když je to krátké přídavné jméno a má souhlásku, samohlásku, souhlásku v sobě, XOX, piškvorky, tak přidáváme ještě jednu souhlásku, big gest. Vidíte, jsou tam dvě. Tak přijdeme k další a to je bez ničeho small. Small, smaller, menší, přidáváme samotné ERko a the smallest, nejmenší. Zase je tam jenom ten určitý člen a koncovka EST. No a tady máme large, large, a to nám končí na tu němé E, které už nezdvojujeme. Larger, larger a the largest. Takže krátká přídavná jména stupňujeme přidáním koncovek ER a EST. Určitě tam musí být určitý člen. Tak jdeme na druhý druh přídavných jmén a to jsou dlouhá přídavná jména, kde přidáváme celá slova. Například hloupý, hloupější a nejhloupější, což je teda, já vám to zvětším, stupid, vidíte dvouslabičný, ale nekončí na Y. More stupid, neboli jakoby více hloupý, takže slovíčko more je to přidané slovo ve druhém stupni a znamená více. A the most stupid, nejvíc hloupý, nejhloupější. Každopádně vidíte, že v tom třetím stupni je zase určitý člen. Tady máte nějaká další přídavná jména a dlouhá, tak je to intelligent, inteligentní, more intelligent, více inteligentní a the most intelligent. Jestli mi to nevešlo napsat, takže si to prosím opište úplně stejně jako v tom druhém stupni. Intelligent, intelligent. Slovíčko beautiful, nádherný, vystupňujeme jako more beautiful, více nádherný a the most beautiful. Nepravidelná přídavná jména máme tady tři, zvětším vám. A první je good, dobrý, better, lepší a the best, nejlepší. To určitě znáte z žebříčku hitparád. Dobrý, lepší, nejlepší. Vidíte, že i našemu rodnému jazyku to nepravidelné stupňování není cizí, protože dobrý začíná na d a lepší už začíná na l, tak je to úplně jako nepravidelný tvar. Takže každý jazyk má to svoje. Potom máme slovíčko bad, špatný, worse, worse, horší a the worst, nejhorší. To je dvojité V, jo, kdybyste to po mně nemohli přečíst. Takže bad, worse, the worst, špatný, horší, nejhorší. No a posledním nepravidelným přídavným jménem je vzdálený, což je far, daleko nebo vzdálený.
co vzdálenější je further, slyšíte mě, further, further, písmenko A se nám změní na U a nejvzdálenější je the furthest, nejvzdálenější. Tak, poprosím vás o zápis do sešitu, tak jak to před sebou teďka vidíte na tomto videu. Děkuji.